Automatické objednávky. Automatické objednávky nám umožní hromadné objednání zásob od našich dodavatelů, které máme uvedeny na skladové kartě v poli dodavatel podle objednacího kódu. V této kapitole si ukážeme princip fungování automatických objednávek plánování objednávek nám také pomůže pole minimální a maximální limit. Kde zadáme množství pro sledování minimálního a maximálního množství zboží, které chceme mít na skladě. Nyní vytvoříme vydané objednávky pro naše dodavatele. Nejprve vybereme skladové karty, kterých se objednávka týká. Ve všech polích vyplníme maximální limit 20 kusů. Užidlí jako dodavatele doplním firmu PN nemovitosti. A u ostatních položek zadáme jako dodavatele firmu stavební SRO. Pod povelem Záznam vybereme Automatické objednávky. Spustí se nám průvodce, kde na první straně vybereme Vyplnit. Pomocí tlačítka Další máme možnost vybrat podmínky, dle kterých má být objednávka zboží provedena. Necháme zatržené všechny volby a ještě označíme do výše maximálního limitu. Zjednodušeně řečeno, kdo jde k rozdílu objednání maximální limit minus stav zásob rovná se objednané kusy. V dalším kroku se zobrazí rekapitulace objednávky. Zatrhneme pole Vystavit objednávky a dokončíme. Zadáme text objednávky, například aktuální datum, v agendě vydané objednávky nám pro každého dodavatele vznikl samostatný doklad. V následující kapitole si ukážeme, jak na základě vydané objednávky přijmout zboží a provést kontrolu, že nám bylo dodáno to, co jsme si také objednali.